Dnešní euroobchod je věnovaný našemu zelenému kamarádovi Shrekovi. Shrek a jeho poslední kapitola, neboli Shrek, zvonec a konec. Tak takhle to tady dneska bude vypadat, abyste viděli, že se nemýlím, tak já jsem toho Shreka hned pozvu. Shreku, kde jsi? Je tady Shrek! Pojďme mu zatleskat! Tady jsem, halo, čau. Je výborný! Čau, Shreku! Nazdar! Prosím tě, tamhle jsou lidi. Shreku, prosím tě, aby jsme tě dlouho nezdržovali, pojď tady k té platě, protože já si myslím, že děti určitě se s tobou budou chtít fotit. Čau, ahoj. Já už se říct, fantasticky. Prosím tě, nesraž našeho zvukaře, protože to víš, tam má spoustu jemné techniky a ty si přece jenom takový zlobr s úsměvem na tváři. Takže děti, rozhodně jděte se fotit a zároveň poslouchejte, co se tady dnes všechno bude dít. Den do noci vtéká jako každej den. Vím, že někdo zvládný černej sen. Jsem smutný jako dnešní den. Děkuji. Pojď sem za mnou takhle. Ano. My tady společně se Shrekem otevřeme brány euroobchodu. Takže 3, 2, 1, 3.